se to, co se to děje? Jdu sem? Jdu sem? Proč je venku tak špatně? Přebiju se raději zbraň. Vrtulník. To je všechno v pohodě. Evžené! Evžené? Kde Evžené? Všechno je tak, jak jsme měli, tak proč jsem se zbyl tam? Co to Co to je? A ne? To je... Hajzle. Co se děje? Kouknu na mapu. Že já jsem tady. Asi půjdeme do města, nebo nepůjdeme do města, půjdeme do naší. Půjdeme za našima přátelema. Dobře, první věc je ta, že potřebuji nějakou zbraň. Takže toto si dám semka, toto si dám semka. A lidi, jak můžete vidět, hraju hru Unturnet. Nevím, jak se to čte, ale jak můžete vidět, tak takový menší roleplay. Už tady chvilku hraju a docela mě to baví. Jsem tady docela novej, takže můžete psát nějaké tipy. Dobře, takže teďka jdeme semka. A jo, napište mi, jestli chcete roleplay, tady z toho. Mám problému dát roleplay. Takže, první věc. Tady už jsem byl, tady v tomto městě jsem byl všude, tady na té farmě. Tady jsem byl, tady jsem taky byl, tady jsem taky byl a chci jít semka. Jo. Jak můžu vidět, tak mám docela málo hápek, já dám den. Já vím, že by se to nemělo, ale je to lepší, protože se ty zombíci nejsou tak agresivní. Tam žádný zombíci nejsou, tam se nespawnují, myslím. Počkej, kam to jdu? To nemusím jít. Dobře. Mám staminu, což jako je docela blbý. A jo. Mám nějaký jídlo, mám pití, se napiju, cokoliv. Tak to mi nabije do 100, jestli mi dá i nějaký hápka, počkej, tak to beru. Aha, nevadí. Dobře, toho malou pistolku budu útočit, protože ani mám náboje. A má 40 nábojů. Bum. A má docela dobrý zvuk. Hele, tudy takhle by to mělo být. Já jsem totiž jednou hrál a tady někde jsem umřel. To je takhle, jsem umřel. Tak což znamená, že já jsem tam zapomněl tu kompas jsem tam zapomněl. To je docela blbý, nevadí. To se dá jít dál, to jsem nevěděl. A už tady chvilku staminu. Když tak mi můžete dávat nějaké tipy, protože jako jo. Stále jsem to na Steamu, bylo to free, takže proč sakra ne? Když tak inspirace je Gamer Ament, který to natáčel jako první, takže se od nich inspiruju. Jo, doufám, že nebude radiace, protože já radiaci docela nemám rád. Tam doufám, aspoň bude cedulka.
se kouknu, jak dlouho už natáčím. Jo, 5 minut. To jestli budeme jenom chodit 5 minut a tady to věci, tak tady z toho bude díl jenom o chození. Dobře. Sakira. Menší roleplay jsem udělal na začátku, protože nevím proč, ale jo. Když tak tohle je taky inspirace od Asimistra, který natáčel něco podobného, akorát to byl GTA mod, takže jsem si to chtěl vyzkoušet a jo, ale ten to i roleplayoval, takže tady máte to. V popisku budete mít inspirace možná, jo, budete mít. Doufám, pokud to nezapomenu. Kde to je zás, ježiši? To vidím už nějaký bagnutý stromy. Budem takhle musím jít. Já na já na myšce mám izlepu, takže mě to vždycky láká jakoby sundávat, takže to vždycky nějak takhle omylem klikne. A plýtvám se náboj a předlákávám zombíky. A zase pak nabiju staminu, až pro tu horu. Aha. Tak jakoby... Jo, už to vidím. Tady je ten hlavní to. To je takhle ten hlavní, takže... OK, doufám, jakoby, že tam nebude úplná radiace, protože já radiace nerad. Znova do prdela. Ale už. Nejde zase tak špatná radiace zatím. Dobrý, radiace 79. Ajajaj. Hajdla. Tak moje pištolka to nedostřelí. Tady jsou normální zombíci, jenom nějak divně oblečení. To je v pohodě. To je normální zombík. To jsou normální zombík. Nevyslnej. Dobrý, nikdo to neslyšel. Tady to taky zkusím zabít. Opatrně, aby nikdo neslyšel, že semka někdo vstupuje. Tady je taky týpek. Kolik tady je zombíků? Halo, tak to já jenom vystřelím a... Tak buď jsou ty zombíci hluchý, nebo jenom já mám štěstí. To... Tak mě každý uslyší. Tady doufám bude nějaká dobrá věc, že jsem šel přes půlku mapy jenom. Kdyby jsem zjistil, že jsem šel přes půlku mapy jenom kvůli úplný blbý věci, tak jako zásobník. Beru, jako to reálně tady byly takhle špatné věci. Ach jo. Dobře. Jdu se dostat nějak přes ty zombíky. Svou hodím. Týpka zabiju. Tak teda...
To není úplně dobrý, mám 8 hápek. Já padám tady celém z toho prokletýho místa. Bum, umři. Ne, ne, bum. Ne, já nemám. Mám 3 náboje. Budu zabíjet každého, kterýho potkám. To vám slibuju. Doufám, že jsem utekl tady z toho místa. Tak vím, že by se zase pít nemělo, ale musím to vypít. No jasně. Nevím, co to dělá, ale musím to vypít. Piju všechno, co by dá nějaký hápka. Sakra. Tak se takového, že se nepojdu. Dobře, takže já děkuji, že jste zkoukali na tohle video, tohle bude konec a zatím bye bye.